Ahoj Pařeni, zdraví vás Sorda z Pařenského ráje, vítám vás už u, jakýže to máme, 16. část Let's Play s Kingdom Come, český to pecky. Dneska budu navazovat, kde jsem minule skončil, to bylo v tom dole. Snažil jsem se tam najít Ježka z Ronova, je to nějaký pán. Dostal jsem se přes jeho sluhu Rapotu, který ho nabonzoval nakonec, když nechtěl prozradit svého pána. On tam totiž ten Ježek z Ronova má v tom dole ukrytou penězokazeckou dílnu, padělají tam groše. A já prostě se musím do té opuštěné štoly dostat, do toho dolu, ve Skalických dolech to je, a najít toho Ježka. Už jsem minule včera našel na konci, ale dostal mě, porazil mě, je nějaký dobrý. Já jsem se to ještě před livestream zkusil tam uložit, protože teď už to je na Xboxové verzi 1.3 a je možný ukončit hru a uložit. Tak mě zajímalo, jestli ta nahrávka tam zůstane, ale zjistil jsem, že se to dá pustit, ale potom už to zmizí. No, už jsem to tam neměl. Takže se to nedá zneužívat, že byste si takhle bez sejvovice něco uložili a neustále si to opakovali, nejde to, je to chytře udělaný. Takže tu sejvovici stejně budu potřebovat nebo si ji vyrobit, to jsem ještě nevyráběl ani. Takže si ji zatím zkusím koupit, věci jako na prodej mám dost cených. A pak si to tam uložím před tím bojem, protože si myslím, že mi to dá zabrat. No. A snad toho Ježka teda dostanu, protože asi po dobrým to nepůjde. Ještě můžu zkusit nějaký rozhovor s ním, ale moc šancí si nedávám. Jinak zdravím všechny, co se přišli podívat, zdravím Davida, všechny, který v neděli ráno ještě poměrně půl desátý, takže čau kluci. Jinak bude z toho záznam, takže zdravím všechny diváky, co se koukají ze záznamu. Dneska to budu streamovat víc, takže tohle je první stream hned od rána, abych to stihl všechno až do večera. Tak já vám hodím obraz a jdeme na to. No, takže tady máme hlavní úkol vypsaný, dílna se nachází v opuštěné štole, no. To už vím, to už jsem minule zjistil, kde to teda je, těch dolů je tam totiž těch štol hrozně moc v téhle oblasti a najít to nebo úplně tak lehký. Pak tady mám, k tomu se mi ještě nic neukazuje, ale to bude mít návaznost. Protože když najdu toho, kdo dělá groše, možná zjistím, kdo za tím všem stojí. Takže to byla ta bitva při Byslavicích a tak dále. A potom to byl úkol, jak mám získat pro takového šarlatána nějaké věcičky. Něco už jsem našel, chybí mi ještě zub a nějaká větévka. No. A jak těch vedlejších úkolů je tady jako ještě poměrně dost. No. Dokonce i nějaký meč královny ze Sáby. To potom, když tak zkusím taky. Každopádně teď je nějak zhruba kolem asi poledne. Už svítí krásně sluníčko. A já jsem docela hladovej. Teda. Tady mám svýho koně. Měl bych najít aspoň nějaký jídlo. Zkusím se jít podívat dál. A vyrazit potom na cestu. Už mi docela kručí. Tady máme tábor, tak to se hodí. Tak se rovnou najím z kotlíku. Ještě jednou. Už ne. Už bych mohl do toho kotlíku jenom něco hodit. Tak to se za stolik nenaje. Protože nasycenost jenom 66. Tak se pak ještě někde dojím. No. Tady ještě. Tak to mi bude stačit. Já to vyžeru oba dva. Tak. A teď už mám nasycenost 91. Teď už je to pěkný. Protože jinak on je nevrlé, jak se pořádně nenají. Tak si zavám koně a jedu někam, kde ten byl rychle. Ten se hned u mě objevil. Ta Skalice,
Ta je sice nejbliž, ale ta je celá zničená. To přece ty kumáni vymlátili, tam asi žádná hospoda už ani nefunguje. Rovná, to si taky nejsem jistý. Možná ty mrcholi. Budeme cestovat do mrcholi. Aspoň vyzjistím, tam by snad hospoda nějaká být měla. Jo, myslím si, že. Jestli jim to pomohlo, ten jed. Oni byli otrávení nebo něco, to nebyl jed, to byla nemoc. A já jsem měl nějaký protilék. Tak uvidíme, jestli jsou obyvatelé Mrchovic vyléčeni. Jak zdravím Tomáše, Nukyho. Už je vás 8. Takhle ráno. To přítelkyně ještě chrápe. Ne, ona nechrápe, chrápu jenom já. Jenom chlapi chrápou. Když jsou by ženský, co chrápou, že jo? No, chce to tu sejlovice, no. Já se musím naučit ji vyrábět, najít ty bylinky. Ona se dá totiž vyrobit. A prostě si ji někdy udělat. V tom, jak byl ten, jak se to jmenuje, v tom klášteře, tam je takový na výrobu. A myslím si, že v tom almanachu, nebo co to je, ty návody na byliny, je tam popsaný návod na výrobu sejlovice. Ale ještě pak najít ty bylinky správně, že jo? Taky není jen tak. Jestli se není lepší prostě někoho zabít, vzít si jeho věci, prodat to a koupit si tu sejlovici. Možná rychlejší. Já právě na koni mám hodně věcí na prodej, takže doufám, že najdu nějakého obchodníka, kterému bych to teď střelil a něco si koupil. Tak. Jsem v mrchojedech. Si mu dám mapičku. Přiblížit. Je tady vůbec něco? A ono tady v mrchojedech asi. Zelinář tady. Zelinář mi ale se bavice. To jsem si vybral blbou vesnici, kde nic není. Oni jsou vesnice, kde nemají nic. Kde není ani večerka. Existují takové. Musíte si, když tam máte chatu, všechno přivést. No, zeptal bych se aspoň těch obyvatel, jestli měl líp. Který byl špatný na tom? Skoro všichni. Jdu to zkontrolovat. Všichni, co měli tady na dveřích tohle, tak byly jako, že možná mají nějakou tu nemoc, jo, vážnou, bílou nemoc. Jenom jak se tomu říkal. Jako bylo podezřelé, tady je ten, byl ten nějaký písař. Bylo podezření na mor, ale myslím si, že se to nepotvrdilo. Tady bych taky mohl něco možná krát. Když už jsem tam. Medovina, pálenka, víno. To se z toho ožeru akorát, já potřebuji jídlo. Tady, ten sejna. Tak se vám to. Chleba. Chleba se sýrem je dobrá věc. A ještě se dojím. Tím se dojím a budu v pohodě. Doufám, že nebudu přetížený. Ještě nejsem. To problém s tím přetížením. Tak zásoby mají dobrý. Hele, tady někdo neleží. Neležela zrovna tady taková nemocná. Možná, že jsem je fakt uzdravil. Já bych to zkontroloval. Ještě jsem se podíval. Tady taky na dveřích mají. Už tady někdo na to. Tady musím vylomit. Tady? Tady taky ležela. Někdo, myslím. Moc. Tak už jsou asi buď umřeli, anebo se uzdravili z toho mého léku. To budu muset zjistit. Jdu se podívat k zelenáři. A někdo tu není, ale to je prázdná vesnice. Tady taky byl někdo. Je to otevřít? Zase vylomit.
třeba mám vstup zakázaný. A je to těžký, tak to ani nebudu otvírat, nebo mě tady napadne stráž. Tak se všichni už pracují na pole, jsou uzdraveni možná. To tady slyším, to tady pracuje. Tady taky na dveřích bylo. Fakt tady někdo ne? Fakt taky mohl být, jak jsem na to. To už budu asi přežraný, když bych to sněl. To radši ne. Snížíme to atributy. Kdo tady je? Tady prázdno. Tady zavřeno. Když je zavřeno, tak tam někdo nebude. Tady někdo u koní není. To je blbá vesnice tady. Tady někdo není. Tady akorát leží tenhle. Ale ten tak nějak odpočívá, ten nebyl nemocný, i když vypadá. No. Není mrtvej? Nezabil jsem ho? Já jsem ho možná i zabil minule. Někdo tě zahledl? Nežije. Thief! Ty vole, vždyť jsi vypadal jako mrtvej. A teď mě zavolá stráž a jsem na mydle. Ty jsi blbej. Já jsem jen koukal, jestli jsi zdálej. A už jdou po mně. Že jsem sem lezl, ty vole. Já jdu pryč, ty. Najednou tu jsou lidi. Já jim zdrhnu. Tady někdo utíká. To je možná on. Tady žádný zloděj tu není. A už je tu mám všechny. S tím jsem potřeba pokecat s tímhle tím zrovna. Už jsem ho našel, Johana. Pokecáme se. Help! Arrest that thief! What do you want from me? Co se tady stalo? What's happened here? Things are bad. Very bad. First we get attacked by the... Mor. You said. Indeed so. Did you sam je uzdravil, ne? Thanks. What's going on there? What's that? Byl musel něco zaplatit zase. You! Už jde na mě. Možná se z toho vykecám. Já se zkusím zdát. Ty vole. Se mu praštilo mě. Ale dobrý stav. A já se z toho vykecám. Co tady zkusíme tohle? Mám tajný úkol. Tak se lhalo. On se mi vysmál. Bird laugh, but that won't help you much. Hranulka se ptá, jestli budu někdy hrát Hizzy, už neříkám H1Z1, i když se to prý říká může, ale počešťuje se to na Hizzy. Jo, dneska bude Fortnite a Hizzy bude příště, jo, budu. A Far Cry 5 budu, až se k tomu dostanu, jo, takže budu hrát. Platit nebudu, nemám dost peněz. Ale nesouhlasím s Hizzy. Já se ještě zkusím vykecat z toho. Hey, you! Don't move a muscle! Come here, lady. Surrender! You'll have to answer for your lord. Zkusím použít něco jiného. You look surprised. This definitely. Opatrně jsem ve službách. Nezahrávaj se sám. Zkusím ho zastrašit. Taky to selhalo. Možná bych to měl zkusit na toho druhého, ten na ten má nějaký blbý ty. A co teď bude? Jak dlouho načítá? Už skončíme vězení, ne? Já nechci do vězení. Dobrý. You're brawling, as if there wasn't enough going on in this lab. And don't think we'll forget about this. Definitely won't come cheap. Tak tohle zkusím. A to taky celou. Tak
Zkusíme ještě jednou. Ty vás asi budu prát. Já uteču, kašlu na ně. Ještě se tam podívám s tou klínu. Ale to budou chtít možná víc peněz. No potom, když uteču, tak je to... Potom už teď je ta pokuta velká. 125, zvyšuje se to. Jak vzdoruju, tak potom... Ještě to zkusím. Nic, ty vole. No, tak já jdu pryč, ty vole. Já na vás kašlu. Doufám, že ten kůň mi ne to. On někdy je splašen. Ježišmane. Nechte mě bejt. Jdem. A jeď. Dej. Jdu pryč. Kašlu na ně. Tak do Mrchovec se už asi dlouho nepodívám. Ale vypadá to, že jsem tam uzdravil, takže někdy se tam vrátím. A jdu najít nějakou vesnici. Jako bylo jich tam hodně a nemá cenu tady, si mám bojovat. To je asi dobře. Tady je koukám něco. A tady asi taky není hospoda tohle přece. Tady taky nic není. Ale je to hezký. Se podívám na mapu. A to je úplně ztracený toto. Tady je preclík, tady je hospoda. Hostinec i s ubytováním. Tak musím do Taunberka cestovat. Jsem přetížený, nemůžu cestovat. Tak zkusím něco dát na koně. Kolik to mám? A nebo zkusím se vylepšit. Možná, že tam budu mít se zbavit přetíženosti trošku. To bych mohl mít. Boj potřebuji pak taky vylepšit. Už jsem se dlouho nevylepšil. No, dáme si ty vlastnosti, takhle. A to by měla být síla. Mezek, to mám už, to jsem si už jednou zvýšil nosnost a potřebuji mezek 2. A ten mi o 20 liber zvedne nosnost, to není špatný. A mezek 3 dát ještě nemůžu, až budu mít tu dvojku, takže naučíme se dneska. Tak, a jak jsem na tom teď s váhou? Nic moc, teda. 121. Furt jsem přetížený. Naučil jsem se to. Přijde, že jsem to měl předtím. Ne. Síla. Mám to. Mi to moc nezvedlo teda. Jsem se nepolepšil. Tak budu muset přesouvat na to koně. No. I tak. Je to blbý. Máme si inventář. A ten kůň už taky má hodně věcí. Možná nejdřív budu muset něco z koně vyhodit. A uvidíme. Parohy přesuneme. Neunese. Kůně taky. Jo, kůně taky na tom špatně. No, tak budeme vyházat. Dýka nemá žádnou cenu. Co to nosí ten kůň? Vyhodit. Sekera. Zahodíme. Tesák. Ten má cenu trošku. Ty. Všechno, co bude 50 tam mím, tak to vyhodím. Nohavice, špatný. No. Možná z toho volovina, ale ty věci si ještě nechám. To, co mám už naučený, tak pak ty knížky prodám. Musím zjistit, co už nepotřebuji. Tak teď už možná, ještě mám určitě nějaký věci na vyhazov. Třeba dýka, to nemá žádnou cenu. Tak zahazuju. Nasycenost jenom 80, takže dojíme se jabkem. Parohy přesunu. Tak sníme ten křen. Hle, luk je horší. Tak ten přesunul na koně.
Mám tady i meče dva. Tenhle ten měšťanský má horší statistiku. Tak to dám taky na koni. Už víc neunes. Ale já už jsem si váhu snížil. Ale teď to vypadá, že tam 141 napsaný. Tak mám to lepší. 141, zvedlo se mi to. Tak je to dobrý. Já jsem měl 121. Tak o 20 se mi to zvedlo. Takže dobrý. Teď už můžu rychle cestovat. Zbytečně to vyhazuješ, Rudo. Já jsem to vyhazoval, protože to nemá cenu. Jo, ty jsi to myslel, vždyť už přetížený nejsi, jo, takhle. Ale já bych to stejně neprodal, za to bych nic nedostal. Tak, a budeme cestovat do Talmberka. To bych se stejně zbavil, nemá cenu nosit takovýhle nějaký, když to nemá cenu. Lepší věci jenom, budu se nechávat. Zdravím Aleše, přišel se taky podívat. Teď jsem úplně na začátku demíčka, takhle to začínalo přímo. V Talmbergu, tady, na tom místě. Tady jsou lázně. Já bych, co jsem se jen tak letmo koukal, měl mít i nějaký perk, kdy budu mít služby zadarmo, lázní. Perk nebyl špatný. Jsem nad tím přemýšlel, že bych se to možná... Já vám to ukážu. A v obecných to není, to musíme dát tady hráče vlastnosti. Myslím, že to je jako výřečnost. Švihák. Při rozhovorech s ženami máš o polovinu vyšší reputaci a získáváš bonus k výřečnosti. Takže je s nás přesvědčíš. V lázních navíc dostáváš služby lazemně zdarma. A jestli je v těch službách úplně všechno, protože některý do toho dávají i bonusy, thajský, tak to by nebylo špatné. Asi se to naučím. Tak. Jsem si zapískal hned na jednu lazemnici. Tak zrovna tuhle tu bych nechtěl. Ale pokecám s ním. Třeba mi dohodí někoho. Mladšího. Využijeme služby. Uvidíme, jestli budou zadarmo. Všechno. Zaplatit si holku a všechno k tomu. Bude to zadarmo? I s holkou? To jsem zvědav. For two? I'm sure you'll be extremely satisfied. A nechtěla prachy. Fakt tam mám všechno v tom. To je dobrý. To si budu dávat často asi. Ještě mě mají v péči. Budu vypucovaný. Aspoň potom, když budu mít nějaký rozhovor s někým, tak jako slušně vypadající člověk mám větší šanci uspět v rozhovorech, že jo? A nemusím za to platit ani. A ještě mám bonus k tomu. A to není špatné. Tak. A dokonce se mi ta hra i uložila. Takže já mám v rámci toho zdarma uložení. Tak to je úplně luxusní. To, jenom kvůli tomu uložení se to vyplatí. Protože nemusím si to používat silovici. Vždycky zajdu do lázní a mám to uložené. Tak paráda. Tak díky. Už vypadám jako člověk. Co to tam mám? Toho, to právě asi to, že mám ten úspěch. Když jsem v těch lázní, že to jsem švihák. Tak je tam takový lev. Vedle měšťana.
No já jdu teď kšeftovat do hospody, koupit si sejlovici. Pak už se vydám do toho dolu, co tam je. Kecáme se šenkýřkou. Tady někdo bude mlátit tábory, asi myslí, jestli nebudeme nic s někým bojovat. Nejdřív se musím naučit boje, nějaký už mám schopnosti na naučení. A potom můžeme zkusit, ale potřebuji sejvovice, abych si to předem uložil. Můžu bojovat a potom opakovat všechno od znova. Takže... Nebo někdy bych mohl udělat let's play, který by byl jenom bojový. Celý. Jo. Sejlovice tu je. A já zkusím nejdřív prodávat všechno. Takže já si dám, co půjde, anebo potřeba prodám. Obchodník má 680, to není špatný. A nevím, jestli tady zrovna u sebe mám něco na prodej, asi ne. Všechno má kůň, no tadyhle bych podprodal. Tak tenhle ten je horší. Tenhle ten je zase kravý. No tak, vložíme do košíku toto. Nemám tam koupit, ne, mám tam prodat. Prodat. Tak, ten kravý ne, tenhle ten musím prodat, co? Je to v košíku. Tam všechno. No, koukneme se na ten košík. Já to vezmu přímo bez smlouvání. A teď si všechno z toho mýho koně přesunu. Já, takhle. Kůň. No. Všechno, co má kůň ceny, jo, tak se hodím do inventáře na prodej. Ten štít bych už mohl nosit. Už mám větší nocnost, ten si nechám. No, tohle jsou dobrý věc. Jenže tam mám i kradený, ty nemůžu prodávat, tak ty přeskočím. Ty nebudu mu nabízet. To by asi nevzal. A myslím, že jsem nabral ty tolik věcí, že ani nebude mít takovou hotovost, ta šinkýřka u sebe. Jdeme obchodovat. Takže prodat. Já mám nějaký boty na sobě, ale to mám tyhle, ty jsou nejcennější, ty se nechám. Takže tyhle budeme dávat, vložit do košíku. Když to je překřižený, tak to prodám můžu, tak to kradený není, jenom to má horší atributy. To mám na sobě. Tohle ten. Tak ten prodám. No, tu kuku. Taky. Tady ty nohavice. Tahle je ještě lepší, než co mám. Takže prodám tuhle a tuhle. A tu mám tu. Ta má největší cenu, tu si nechám. Ta vypadá dobře a tuhle tu vložím do košíku. Tak. To si pak obliknu. Ramena pobírám 144. Kolik tady mám potom dál? Já se asi dám na zbroj, protože tady... Tam mám. Tady mám 24 to má jenom, tohle nemá cenu, tyhle ty myšky.
to prodám, co jsem měl oblíklý. A radši si vezmu na sebe tyhle. Tak, rukavice. No. Pryč. Dostaneš 280, tak ještě můžu. Ještě můžu furt. Tohle má 42, taky horší. Tyhle jsou lepší. Tyhle. Tyhle. To taky nebudu nosit. A ty šišaky rád nemám. Není vidět do obliče. Tohle dám taky pryč. Hele, už je 436, to je hodně prachu. Tak to dám taky možný. Tyhle, 530. Slušný. Slušný peníze, dostanu. Tak. To jsem říkal, to se oblíknu. Nohavice se oblíknu. Tohle dám taky pryč. Myslím si, že mám lepší, ne? Tam mám. Tohle tam mám kapaly. A to není to. Tohle mám. Klobouk zvonový. Má větší cenu než ten kapalin. Tak taky jde pryč. A tohle to. To je stejný. Tak taky. 600. Jo, dobrý. A ještě ty boty, že jo. Ty kradené nejsou, ty můžu dát taky pryč. Dobrý. To radši zkontroluji v tom košíku. Nechám to takhle asi. Tady je kradený, tohle je kradený, sakra. Tohle odstraním. Tak. To bych neuspěl. Dobrý. Takže takhle bych to nechal. Aha, zkusím smlouvat. Snad to usmlouvám. Na nějakou dobrou cenu. Bernard je na kolbišti od 8 do 5, tak mohl bych si dát s Bernardem, víc, nějaký boj. Kodor mi říká nějaký trik. Jestli se chceš vylepšit boji, tak nejlepší je jít za Bernardem do Rataj na kolbiště a trénuj s ním boji s dřevěnými zbraněmi. XP tě rostou stejně jako se opravdu. Tak to pak zkusíme, budeme to, jo? Až dojedu. Já si to tam uložím a když na to nebudu mít, tak se budu cvičit, jo? Od 8 do 5 je dobrý, tak jo. Dobrý tip, najdeme si to. Vratajích. A budu smlouvat. Hele, on nemá dost peněz, tak ať mi dá všechno, co má. A on mi to dá. Ona je ráda. Tak. A teď už si koupím konečně sejlovice. Takže obchodovat a ukaž ty sejlovice, co máš. Doufám, že máš. Dáme vše. Jsem tam nějakou viděl. To že jo. To je pálenka. Tady. Dvě jenom. Tak obě. To budeme smlouva. Musíme lepší cenu trošku. Finally, a reasonable sum. Tyhle 260, to blbnu, když tam bylo 200, ne? No, snížil jsem to, ale chtěla nějak víc, než tam bylo napsáno. No, ošidila mi. Tyhle. 260 je hodně prachy. No, stalo se. Ona by to asi u smlouva víc nešlo. Já jdu do těch lázní, tak se mi to přece uložím. Zadarmo. Mám je tady za rohem. Pak už budu rychle cestovat. A budu vypucírovaný teď.
Mám nějakou nocnost zase těžkou. Jak to? 154? Ty sejvovi, co byly tak těžký? No, já jsem vlastně některé kradené věci neprodal, takže je musím přesunout na koně, že jo? Tak to udělám ještě teďkon před uložením. Takže musím zase přesouvat. Potom... ty šipy... no, to se nechám. Dáme všechno. A oblíknout si ty věci i, které jsem si řekl, že se oblíknu. Na koně. Tady mám, jsem mu mohl prodat i ten luk, ale to je jedno. Tak příště, tenhle ten se dal taky prodat. Tak a to si oblíknu. Obuch. Mohl bych mít. A si tam dám pak ten luk a obušek nechám. A toto. No, váha už je dobrá, ta už je v pohodě. A ještě bych nasycenost 99, tak nic, jíst už nic nebudu. A bojový tesák na koni, ten jsem taky mohl prodat. No, dobrý. Tak ještě jednou využijeme služby. I'm interested. No, u ní je i jako obchodová, možná, že bych jí i něco mohl poradit. I'm sure. Zkusím to potom. Tak, bude to zase uložený, doufám. A ten čas přitom moc neuběhne, jo. Je tam nějaká ta hoďka, takže... ještě furt toho stihnu za den dost. To je taková rychlovka. Tak díky za služby. Máme tu uložení. Tak, a kde máme tu bábu? Tady. Teda starší dáma to je. Dobrý den. Podívám se ještě na obchod. Sváně. Co bych já ti mohl prodat? Jo, jenom tyhle ty. Chlás a takový věc. No to ti nic z toho neprodám. To jako. A jsem si myslel, že se jí nedá prodávat nějaký meče a takové věci. To by asi ona nepotřebovala. To je můj kůň takhle? Jo, všichni v kamu. Kusuje trávu. Budeme cestovat zpátky. Zkusíme teda to kolbiště, ještě vytrénuju se, ať mi narostou a vylepším se v boji, když mi to, jste mi to poradili, ať něco vidíme. A potom půjdeme na ten, na ostro. Takže bychom cestovali do Ratají na kolbiště. Tak budeme cestovat, budu se trénovat trošku. Najdu si teda kolbiště v Rataji. Rataj nad Sázavou, to jsou někde dole, ne? Sázava. A z toho oddálím, nebo takhle, jako vidím prdlačku. Tak, hrata je, tyjo, ty jsou úplně až dole. No a kolbiště je tady. Kolbiště. Tak já si sem, a já můžu rovnou takhle, horní brána a budu hned u kolbiště. No, to bude dlouhý cestování. Ano, to teče rychle. A zkus vyhledat ty poklady, je tam výborné brnění, peníze a zbraně. Jo, já mám ty mapy od těch pokladů, máš pravdu. Na to bych mohl taky udělat nějaký let's play. Celo, jenom čistě na hledání pokladů. A můžu zkusit pak, pocesný, ignorovat, Bčko. Ještě by mě někdo zabil tu, a já to nemám teď
Uložený, no uložený to mám u těch lázní, no. Nebylo by to tak tragicky. Poklady by bylo dobrý hledat, no, to máš pravdu. Zkusím potom. To můžou být poklady v hnízdě, já jsem teda v jednom hnízdě náhodou našel nějaký předtím. Nějaký klenot cený. Možná, že to budou poklady nějaký zakopaný. To musím vykopat jako hrob. To může být cokoliv. Výborné brnění, říkáš, peníze a zbraně jsou těch poklad. To by stálo za to. Tak se pak podívám. Jestli už to máš teda prošlý, tak bychom mohli potom s hledáním poradit podle mapy. Hledal. To třeba ještě dneska zkusím. Najít nějaký poklad. Budu už u toho kolbiště, takže to netrvalo tak dlouho. A koukám, že se už udělá noc asi. Máme večer. A on trénuje jenom od 8, tak budu muset asi někde přespávat. Nebo počkat. A budu teď unavený. A taky jsou tam cinknuté hrací kostky. Já hrací kostky mám? Čemu mi budu? Něco mám v inventáři, jo, tady jsem koukal, že tam ostatní. Hrací kostka svaté trojice, posvěcená, nevím k čemu dobrý, můžu ji využít ve hře asi. Tady je tma, asi udělám světlo. Tam je možná tábor, teď jsem zahlí. Trošku světlo si udělám, abych tady mohl přespat. A najíst se pak. Jo, to půjde. A nikdo není. Tak nejdřív přespím do rána. A rovnou se mi to i uloží, tak taky jdu. No to jsme tak třeba v 9. Kvalita lůžka jenom 30%, no. Ale zdraví mám 100%, odpočatost se zvedla už taky 100%, nasycenost. To dolepšíme, až se probudíme a budu mít všechno na 100%, tak to bude dobrý. No a bude trénink s dřevěnýma klackama. A potom už půjdu na toho ježka z Ronova. Už na ostro. Doufám, že mi to půjde. Skryta poslední hodina, ta je nejdelší. To tam museli nechat, jak to ubíhalo dřív. Aspoň tu hodinu. Jinak v betě to trvalo strašně dlouho. To bylo šílený. Jsem si šel udělat čaj, do té doby mě vystyt. Vypil jsem to a už jsem vstával. Takže jak jsem na tom s jídlem? 67, no, jsem hladový. Hladný jsem. Tak teď už bych mohl jenom něco menšího. Chleba. A se přežral. Chleba dává hodně. Já to mám číst, on tam totiž tady mám napsaný, jo. Nasyceno 17, tak jsem si to mohl spočítat, no. Co teď? Když budu přejedený, tak mi ten boj nepůjde, to je špatný. No, do té doby, než tam dojdu, když tak chvíle počkám, tak snad vytrávím trošku. Nepřejedl jsem se moc, jenom trošku. Tak. Asi najdu to kolbiště. No to je hned tady.
Tady je. Já už si to nepamatuju, tady přece je. No, tady budeme trénovat. Musíš chvíli počkat, jsem se přežral. Můžu to vzít, ty šípy? To by se mi hodilo, já mám furt nedostatek šípů. Otevřít. Bude to jako kradení? Klobouček. Klobouček. Velkou cenu. 461. A to je kradení, ale. To nevím, jestli to budu moci vzít. Štít. To bude problém, ne? Vidí mě někdo? Rychle, než se mi někdo přijde. A pryč. Ten klobouk má cenu. To já střelím někde. Jestli to je ale kradení, třeba časem to možná zmizí, že to je kradení, pak to můžu pro... A nebo jsou osoby, mlynáři, cech, zlodějů a tak, který to ode mě koupí i kradený, ale pod cenou hodně. No já budu muset asi trošku odpočívat. Je tráno. Ve 12 zkusím. Nasyceno 108. Není něco, co mi sníží hned nasycenou? 106, ale o 2 se to snižuje. Příště už ten chleba jsem byl. Já jsem nevěděl, že jsem si měl celý bochní. 103. No, posunu dál, to mi nebude stačit. A ta hodina to má dlouho. Zdravím PvP majstra, jak se přišel podívat. Řeším tady nasycenost. Ale už to tam vypadá, že ještě to není dobrý. Ještě musíš počkat, chlape. Ještě kousek. Ještě mám ty atributy, jak mají být. Tak. On začal hezky odpoledne, když hezky svítí sluníčko. Tak, dobrý. Teď jsem připraven. Tomáš bych chtěl poklady, tak potom budeme hledat poklady. Jo? Ale nejdřív se musím vycvičit boj trošku. God grant you health. How may I help you? Trénink. Šerm. I'd like to improve my swordsmanship. Certainly. No, mírně pokročil. I'm interested in more advanced technique. All right, but it'll cost you. Ale ono to stojí prachy, ale to jsme neřekli, že to stojí peníze. Ty jo, to drahý, ne? A nejde trénovat bez placení. Maybe another time. I'd like to improve my certainly. No všechno něco stojí, no. Ale si to budu muset zaplatit. Já se ještě podívám, jestli se můžu vylepšit svoji postavu v šermu, v atributech. Já myslím, že jo. No, tady když dám hráč, tak bych tady měl mít boj. Tady nic není, ale těch atributů je tady víc. Boj bez zbraně se nedá otevřít. Tady taky ne. Lukos třeba mě nezajímá, jak chci seční zbraň. A tady mám. Tak tady se můžu naučit z těch tří. A sekera mě nezajímá, tam taky nic nemám. Tak se podívám, co bych se ještě naučil před tréninkem. Jeden trénink se zaplatím teda. Steklý hrot. Co to je? Jo, to je kombinace. Seknutí, seknutí, bodnutí. Ne. Nalevo, potom napravo dolů. Aha, to je moc komplikovaný. Tohle se mi zdá lepší. To je doleva, doprava a dvakrát bodnutí. Dva seky a dva bodnutí. A tohle je rytmus seknutí, bodnutí. Musím i správně ty strany. Že rychlým útoky zaženu protivníka do defenzivy. Naznačím bodnutí, ovšem místo bodu udělám přímo na tvář. To taky není špatné.
Kodil píše, počkat, to není ono. Ty to máš už asi zamčené. Tam je v rozhovoru trénovat boj se zbraněmi a ty máš jen trénink. Mhm. Proto. Mně to přišlo divně, že bys mi doporučil něco, co stojí hodně peněz. To se mi nechce platit. Zkusíme se naučit ten dvojboj. To se mi líbí. Takže mám perk dvojboj. A je to divný teda. Teď zkusím s ním pokecat. Teď je tady jen trénink. Tam by mělo být ještě něco na výběr. Trénovat boj se s toho. No to tu není. Kodor to dělal po dokončení těch vražd v Neuhofu. A to už jsem teda taky dokončil, ne? Ty vraždy. Já vyřeším peněz o kace, tam to jsem už měl. Situace. What kind of a lord? I can't complain. No. Thank you. No, ne? I'd like to improve my... Certainly. Kolik mě bude stát úroveň začáteční? I'd like to practice. All right. To nestojí moc. Jenom 60. A pomůžeme začáteční. Tak zaplatíme jenom 60. 60 ještě dál. No jo, a to mi jenom zlepší takhle. Ale nejde se mnou trénovat. Nebo ničem. Tyjo. Teď jim. Co umeju? Kádě se víc naučíš. U lázních už jsem byl dvakrát. S měšťanem asi trénovat nebudu. Good day to you. No tak, bohužel, tak to nejde. Vy tady měla hlídat, říkal se, že tam je od 8, to už je tolik hodin, kolik je? 2 hodiny. A on je tam, do 5 by tam měl být, Bernard. A on si šel dát asi to v oběd, nebo co? Je v čudu už. Tak to pak zkusím ještě někde jinde. No. Myslím si, že to není jediný trénink. Já vím, že byl pak ještě tábor, kde se dal taky trénovat. A kde ten tábor byl? To bylo i v Demičku přece. Tady byl Townbank. Mrcholjedy. Tady? Ne. To byl Townbank. Oni tu mapu udělali jinak, ale trošku. No, to, už to není jako v tom Demičku. Tady byl ten Neuhof. To teď fakt jako nevím. Tady je. A tady je kolbiště. A možná tady bych trénovat mohl. Jo, odkou se odmrchuje. Tak to zůstalo stejný, jako bylo v tom. Já se tam přesunu, protože stejně tím směrem mám potom ten úkol na toho ježka. A zkusím tam to kolbiště, jestli to půjde. Chci zatrénovat. A pak už půjdu rovnou na toho ježka. V tom dole. A po něm teprve budu pak hledat poklady. Jo, aspoň jeden bych chtěl najít. Tady se někdo ptá, jestli bude to Sea of Thieves, jo, s těma pirátama. Jo, až se mi dostane do ruky, teď vždycky, když je nějaká novinka, tak mě tady náš sponzor, herní obchod, Playcentrum zásobuje. Tak až se to objeví, tak rád na to udělám. To je krabicově to vyšlo taky, ne? Když tam utěl, tak zkusit. Když byly prvé problémy a to se zlepšili. S připojením hráčů psali, že prostě se byly tam nějaký technický problémy. A to jsou věci, které bývají často u mulťáku, když to vyjde.
hodně hráčů to se připojuje a pak nakonec se nezahraje nikdo. Takže až vychytá ještě nějaký ty chyby a tohle, tak bych to... To bych si dal možná i tu pirátskou paruku. A to se těší. Mě baví tohle na moři a tak. Takže by mohlo být, no, udělám. Ježíš, a to jsem se objevil tady, kde chtěli pokutu zaplatit. Teď budou zase chtít, čau. Kam mohl zmizet? Kde tady musím být? U mě hledá? To víš, že jde po mně. Kolik chci zaplatit? A co vzdám? Já chci mít klid těch mrtkojinek. A uvidíme, jestli se z toho vykeca. Jsem tam přece utek před chvíli. Teď mám prachu dost, ale nejsem ochoten platit hodně. Pořádný balík peněz, jo. 250, to je hodně. Zkusíme znovu tajný úkol. Nevyšlo. Jo, 250. 250 za blbost. On to dá? No, utíc. Já to dávat nebudu. Kašlu na tebe. Jdu pryč. Jdu trénovat boj. Doufám, že nepoběžíte za mnou až na kolbiště. Ono není moc daleko totiž. A oni se nadají poklad. Radši jdu také dál. Doufám, že... Je nehoří. Hele, oni jdou po mně taky? Tak to je blbý. Tak tady už to budu muset se vyplatit, protože... Asi mi nepomůže nějaký okecáváčky. V tom táboře potřebuji mít klid, aby mohl tam něco dělat. Tak co je? Načítá to. Tom, že budu chtít jenom 250, že nepřerazí ještě. Well, you won't forget this in a hurry, because it'll take a nice pile of coin to fix it. Ještě se zkusím vykecat, ale to nezapadá. Enough. What? That's how you want it, you. Tak, zaplať. Škoda, že nejde smlouva. All right. Here you are. All right. Jsem vystavil 250. Hodně prachu. And hand over all the stuff you stole. Tak. Ale už je klid. Tak možná, že bude klid už i v mrkojede, že to je společný. To nevím. A teď bych se rád zatrénoval. Kdo tady je? Co by mě trénoval? Strážný. Hey, watch it. Tam vždycky u toho kolbiště stál. Aspoň v tom v Tibetě, no. Jesus, look where you're going. Ten nikdo takový není. No, že to ani nepůjde. Everything. Evil times, like I keep saying. To by měl sedět tady, na tom špalku. Teď se můžu dojíst, když budu chtít. Tak s kým budu trénovat? I hope they don't spread that bane here. Tak tady to asi nejde. My father died of the plague. There's no worse way to go. Jesus, look where you're going. Možná to jde jenom taky v nějakém čase. To spí, tak nebudu moc, že takhle leží. What is it?
Jak jsem na tom s jídlem od počátku zrovna. Taky bych je mohl praštit a okrát, že jo? No. Je nápad v noci. To zabíjet. Už se nahrabal. Ale tady nějaký mistr, střelecký ale. Ten by mě mohl trénovat, že jo, ve střelbě. Tak když je střelecký, tak tady musí být i ten druhý. Cváně, nabízí mi střelecký? Ne, jenom okrát, to nechci. Nemůžu s tím kecat. Tak asi nic. Možná už je hodně hodin. Kolik máme hodin? No, ono už je ale 7:30. Tak já si jdu lehnout a zkusím to ještě ráno tady. Třeba v 10. Od se mi to uloží a jeď se ani nepůjde trénovat. Ráno, můžu spát jenom takhle. Tak si to potom přetočím ten čas. No. Tak pak už to bude blbý. No. Se někde naučím bojovat. Budu muset hod. Asi přepadávat po cestě. Kodor psal, že se prý flákal a šel dřív z práce. Protože to měl zabalit dřív. No asi jo, no. Jak jsme byli v těch ratajích, že? Na kolbišti. Uvidíme, v kolik hodin začne tady trénink, jestli bude nějaký. No, Kodor píše, že tady na tom kolbišti u Mrchojet prej to neviděl. Že by se dalo trénovat. V plný hře. No zkusíme to. Takový turnaj v Kingdom Come by byl super. No i mulťákovej. Kdyby stačilo by udělat mulťák, že by proti sobě dva hráči, nebo třeba i ve čtyřech. Čtyři proti sobě. Myslím si, že technicky by to nebylo těžký. A třeba jenom opravdu ty kolbiště, jo? Že by se nedalo volně chodit po mapě, jenom čistě nějaká minimapa, čistě jenom takhle na boj ve čtyřech. A mohli by to udělat, že se tím člověk i zlepšuje, že jo, třeba získává nějaký medaile, cokoliv, bylo by to super. Ještě málo hodin, ještě zkusím posunout čas. Možná s tímhletím, ne, to je taky strašné. Uvidím. A každopádně teď mám hlad, tak já asi něco s ním. A nesu se přijít, ale ještě dobrý, ještě to je dobrý. Nasycená, slušná. Já přetočím ještě čas. Takhle. A jestli ani v 11 by se už měl trénovat. Tomáš píše, že to prej nejde. Zajda se ptá, jestli jsem byl v prostřenu. Jo, byl jsem. Vařil jsem tam. Pařanský meníčko jsem dělal. Ale nevyhrál jsem, ale to nevadí, já jsem ani nedoufal, že vyhrám. Jsem si to chtěl zkusit, jaký to je vařit na kameru. A tak, je to zajímavá zkušenost. Jinak mám kuchařský kanál, Scopman TV. Jo, tak se můžeš tam podívat, kdyby si chtěl. Vyráběl jsem tam máslo, jak si udělat za pár korun, když byly másla drahý. Pizzu, pravou italskou a tak dále. Zkusím někoho najít. To asi to fakt nejde s tím psem. To uklidím ten klacek, tady budu akorát někoho provokovat. Nic. A to je zajímavý. Betě to šlo. Ty to nedali. Skoro někde se trénovat. A teď jsi měl štěstí, že tě to tam fungovalo. Mě to tam nešlo v těch ratajích. No. Tak nic. Mám to aspoň uložený a kousek už mám toho ježka, to, tak já budu cestovat. No tam dojedu. Mám kolik. Tady nikdo není.
Jdeme tu svou kopu. Tady je. Poslatej. Já si to nastavím. Měl bych se dostat semhle. A jim tak daleko. Možná by bylo lepší cestovat odsaď, ze skalic. To bude lepší. Protože já to musím stejně obět, tam bych se nedostal z té strany. Ono to je dost vysoko. Pak tam dojet až. Tak jsem se vyplatil v tom táboře. No. Člověk vydělá peníze, pak je zase zbytečně, to je pocestně něco. Ta rovná je myslím taky zničená, že rovná a potom tady tyhle, ty tam akorát jedu do těch skalic. Ty byly vymláceny od kumánů. Že bych tam mohl najít nějaký jídlo i na cestu, bych potřeboval. Projít nějaký zbořený baráček nebo tak. No, víte sami, že to je takové. Jsem se zorientoval na té mapy, Jsem si dal značku. Takže tímhle tím směrem, tak to projedu tu vesnici. Tak ze zvědavosti nakouknu. Bylo mi snadný. Musím se zlepšit v zámcích. A je to. To bylo opravdu lehký. No, a tady opravdu. Všechno. Zbouraný. Celý. Celý docela dost nasyt. Už víc toho tady není. No, můžu tady přespat. Tak aspoň mám to tady. To tam už potom je problém sehnat nějaký jídlo. Co bych potřeboval dostat nahoru? Jede mi to ten koníček. Možná, že jo. Tak aby to mohl zvládnout. Ajaj, to už asi nedá. Tady bych to mohl zkusit, tady něco kameny. Jo, to půjde. Kodor psal, běž tam ráno, dopoledne, ty se ho zastihl, když už odcházel, nebo to byla chyba, jo. Co se týče v tom Rataji, protože na tom kolbiště těch mrchoje, tam víme, že to nejde, to jste už zkoušeli. Tak se tam pak ještě někde půjdu podívat, no. Ale teď už jsem tady, tak. A já si myslím, že bych ho mohl dát, naučil jsem se nějakou novou techniku bojovou. Je to doleva, doprava, bod a ještě jednou bodnout. A
možná, že bych ho tím dostal. Moc si velký šance nedávám. Já si to uložím úplně až dole, těsně před ním, abych si to mohl neustále opakovat. A myslím si, že se mi to musí jednou podařit. Ale tady slyším jako... Kdo to je? Už se ptám. Po mně půjdou. Taky mohl trénovat, ale mě pro tom zraní akorát. Kurva. Tak zkusíme, natrénujeme se tady trošku. Já to nemám uložený. Teď se to ukládat nechce. Doufám, že to přežiju. Tolik se vůbec zase nemám. Zbraně, dáme si... Nemám tu svoje zbraně, já jsem taky přesunul na koně. Já tu nemám. Doufám, že jsem... Meč měšťanský, do inventáře, tak. Hráč, inventář. Teď. A ten štít si vezmu. Tak do po mně půjde. Myslím si, že by mohl být tu zraně a on jde šípama, jo. Tak, a je to. To bylo rychlý. Doufám, že někdo jiný tady není. Přesuneme to na koně. Hele, tesák z mistra lovčího, to by mohla být dobrá zbraň. Možná, že budu mít dobrou zbraň teď. Cený věci. Límec, kroužku. Pohár na měšní víno. Všechno má cenu. Vezmu všechno. Teď už budu přetížen. Přesunu to na koně. Proberu ty věci. Aspoň z jednoho, no. A dobré. Tak. Alkoholik. Kocovina. Zažene kocovinu. To mám tak na prodej to. Nasycenost. Sníme chleba. To 85. Si dám zatím tu zbroj. Abych, tady mám větší přehled. Tohle. To mám tu další věc. Tady moc věcí tady. Tady Haumberg obyčejný za 60. Tady nahoře. To je ten, co mám obločený. No. Kam besom. Jo, a košile. To jsem měl v obyčejnou košili. To je lepší tamto. To vyhodím. To ani nebudu přesouvat na koně. Zahodit. To jsem nosil opravdu zbytečnost. Čapka. Má cenu. Je dobrá? Něco přidává. Taková cená věc. Ne? A klobouk. Ale ten má ještě větší. Tak čapka jde na prodej. Límec. Kukl. Tak límec vyhodit. To je bez ceny. Módní klobouček má velkou cenu, ale je to jenom móda. Takže na koně. Myšky. Ještě jsem měl nějaké ty myšky. Jsem se poskontroloval. Tohle je daleko lepší, takže na koně. Se vylepším aspoň před tím bojem. A tady ty myšky, anebo ramena pobíjená, velká cena. A tohle vyhodím, to je bezcené. Nohavice, ty jsou lepší, zase vyhodit.
rukavic skládaný. Přesunout střevíce, to jsou asi 20 cm. Boty tichý, to je lepší, jako zloděj by. Střevíce vyhodit. No, a váha ještě furt je teda. Teď projdu zbraně. Tak tenhle určitě velice dobrý luk. Tenhle ten přesunem na koně, to půjde na prodej. Meč, obuch, to nechám. Já jsem sebral ještě jeho nějaký. Tohle, tesák mistra lovčího, 463, ale je to tesák. Původně zbraně lovců, která slouží k doražení, no nevím, jestli tesákem s ním bojovat. To je lepší s mečem, ne? To je bodný, 43, 43, 2. Ale dnes se mi půjdou ty útoky, co jsem se naučil, když to nebudu dělat mečem dlouhým, ale budu to dělat nějakým tesákem. Možná, že mi to ani nepůjde potom ta finta. Když tak to pak zkusím si oblíknout, když mi to tam tím nepůjde. Protože ten tesák 45, 40, no, je to dost podobný. Ten. Ten štít se nechám takhle. A teď kouknu, co mám ještě navíc, co nepotřebuji. To zelí, nasycenost. Kolik to dává zelí? 16. A to už bych byl přejedený. Tak to ne. Přesunu na koně. Tak a váha už je v pohodě. Ale teda věcí mám spoustu. To víno, to já vůbec nechal. Nechám to takhle. Co jsem to vyházel? Poloviny. A to radši zkontroluji. Lahavice. Nic cenýho. Já bych to měl podle mapy asi trošku sjet. Teď jsem na tom rozcestí, tak jsem dobře. Takže takhle. Teď jdu a už tam budu. Tady by to mělo být. To se mi nezdá. Jo, je to. Ale to je ten druhý důl. Já bych měl jet. To byl tenhle. Oni jsou možná propojení, jakože asi budou. Ale já to nebudu riskovat, tam byly šipky totiž. Tam v tom nemusí být. Já půjdu podle těch šipek. Jo. A oni nespadnou dolů. Co teď tady vypadá? No, je to kousek pejš. No, tady už by to mělo být, teď jsem možná úplně nad tím. Jo, slyším už jiný zvuk, jako pýtal. Tady to je. To je ono. Akorát, když tam mám ten štít, tak zase neuvidím. Nebudu mít louč. Tak si nechám louč. Meč a louč. Já si to připravím rovnou. Tak. Co je zakrvácené? Teď už opatrně. Tak nespadl, až půjdu po žebříku. By mělo za chvíli se mi ukazovat. Šipka. To tady bude. Tady. A, oh, jdu dobře. Už opatrně musím. A dolů. Šipka dolů.
Upadnout, zlomit si nohy, vykrvácet. Je nejhorší varianta. Jsem si tady velice opatrný. Toho lezení je tady fakt hodně. Myslím si, že to bylo také rovně, furt. Zkusím mít furt. Já teď se možná měl zabočit. Bude tady nějaká šipka? Jo, je tady. Pamatuju si to správně. Teď asi doprava, bych řekl. Něco? Jo, tady je. Takže jdu dobře. Jdeme se dolů. Ne, tady. Už slyším hlas. Ale ještě můžu jít. Co můžu tady někde už bych si to měl uložit. Ale musím jít ještě dolů. Takže ještě dobrý. Ty vole. To jsem upadl. Zranil jsem se. Trošku mi to ubralo. Ale nemám žádnou zlomeninu, nic. Jak to tady vidím. Tak to jsem měl štěstí. No, vypadá to dobře. Zdravím nepatrně. Snížení. Nasycenost, tak možná, že to zlepším, když dojím, co mi zvedne ještě zdraví. Po jeden. Jelena, zdraví nula. Alkoholik, to nebudu. Tak tu mrkev. Tak. Sakra. Tady už si to uložím. Uvidíme. Nějaká hůl. Já jdu někam blbě. To jdu blbě. Musím jít, jak jdou ty hlasy jejich. Na tuhle stranu, na druhou. Hand me the watch out. Got it searing hot.
Jsem skoro u nich. Tady je šipka. Musím jít zase nahoru? Ne. To bylo dole, já se pamatuju. Tady to bude muset. Teď jsem to našel. Jsem si říkal, že to tam někde je. Tak jsme našli tu dílnu. Já vám nechám to video, když jsme ho viděli i minule. Snad teď, když to vám uložím, se mi už podaří. Zkusím ještě přesvědčit. I don't know you. I'm here at the command of the royal hetman, Sir Radzig Kabila. Radzig Kabila, the king's hetman. I see. I'm here to place you under arrest. I gathered as much. And you came alone. Ha! Very daring of you, I must say. To jsem minule dával. Zkusím v rozhovoru použít něco jiného. Někoho dalšího nepotřebuju. Sometimes even a king can be deposed without an army. So, I'm a king now, and you want to dethrone me? By the way, who betrayed me? A co minule nabonzoval, tak teď nedám. To je jedno. Nebudu tady jeho slovo. Get a chance to settle up with them? But I hope you don't imagine I'm just going to follow meekly after you like a lamb to the slaughter. Nemáš kam jít, jsem zkusil minule sám. Zkusím tohle, nepředpokládám, ale nemáš na výběr. I don't know. What did you ask the men I hacked my way through to get here? If any of them are still alive. Zastraši to těžko. If I give up without a fight, Kobila will hang me. If I fight back, at least I stand a chance. Tak to se nezabral. But death will come sooner here. Better here by the sword than swinging like a common criminal. If you thought that the last time, you wouldn't have passed up your chance to slip out of the executioner's noose. And you might yet make terms with Sir Radzig somehow. Who knows? Or I'll kill you. Selhání. Tak bude boj. Nevyšlo to. Já to nemám připravené. That's good. No, dobře. Musím tu kombinaci. Doleva. Sakra. Co to bylo? Jsem si tu louč vyhodil nebo zkasil? Tam se vidím. Jak to, že ta louč mi zmizela? No. Ty jo, ten mi dal. To byla série útoku. Takže zkusíme. To bylo... Aha, to ani nevytáhnu. Musím si to ještě před bojem natrénovat, ten hmat, ať se to vůbec pomůže. To má seknout z levé strany, z pravý a dva bodny. No Ježek je vidět, že je trénovaný. Taky bojuju proti urozenému, že jo? Jsem to uklidil. Takže... Jak to tam je? Takhle, jako zleva. Jak to tam je? Takhle. To zprava. A dvakrát. To musím udělat rychle. No tak uvidíme. Teď abych šel na tu správnou stranu, tudy za musím. Tady je šipka. Hmm.
ještě jednou. A už jsme tam. Já to přeskočím, to jsme viděli. Zkusím tu druhou možnost. Ale musím si, že stejně. Neuspěl. A v tom nechci. A máš kam jít. A kde bys chtěl jít? Anywhere else is preferable to Kobila's dungeon. Really? You can't go to Moravia. The Margrave himself is after you there. And in Bohemia, the kings may change, but the coin remains, my friend. What do you mean? Whoever gets to be king, they can't afford to have someone forging money. Do you think I'm doing this on my own? No, but when the kingdom's back in order, and it'll be time to shut this little operation down, they'll be only too happy to let you take the blame. Counterfeiting money gets no clemency. It doesn't matter. Kobila will string me up from the highest tree in any case. Maybe. But you're very shrewd and very persuasive. And you might know a few things that are worth more than... Ještě bych mohl se kouknout na nějaký ty schopnosti řečnici. Potom, když mi to nepůjde. Třeba něco tam je snad za perku přimluvení s urozenýma pánama. A on je nějaký král nebo co nějaký urozený je. Tak to potom taky zkusím. Takže zkusím teď ale ty kombinace. Tak doleva. Tyjo, a tím dostal už na zem. Pravá. A teď píchnutí. No, to nemám. To se ani nedá. No, ale zlepšil si úroveň, ale je mi to k ničemu. Podívám se s vámi, jestli se dá něco v tom řečnici. No. A nebo prostě jen tak s ním bojovat a doufat, že ho dám, no. Co, hrál to někdo z vás a došel jsem k tomu Ježkovi Zoronova? Bojoval s ním? Porazili jste ho? Kdo to hraje? Kdo už je takhle? Já se podívám na ty schopnosti toho postavy. A výřečnost. Už asi nadát nemůžu. No, už asi ne. Tím, jak jsem dal toho šviháka, tak jsem přišel o ty ostatní možnosti asi. Jinak bych mohl dát urozený. A to by mě zvedlo 3 při rozhovorech. A zase mám lázně zadarmo, no, ale teď by se mi možná hodilo tamto. No nic, musím si to vybojovat. Štít se vem. No, když se vezmu štít, tak asi ale nic neuvidím. To bude tma. A jako štít by se hodilo. No, můžu to zkusit. No. Pracuju sám. S dovolením to odmětnu se zločinu. Tak třeba s dovolením. To jsem si nedělal. Kdo tě zradil? Bonzneme sluhu. Už stejně Rapota než já jsem ho zabil. Co je to jedno? A teď... tohle. Stejně to nevíde. No a když já si tady dám... ten štít, tak ta louč, není, neuvidím nic.
A teď jsem ale pěkně sekl. Tak zkusím takhle, no, trošku něco vidět je. Že bych se měl krejt. Ty, to se nedá. Tak já to zkusím lukem. Ale ne teďkon, teď už to nemá cenu. Když budu střílet do hlavy a nenechám ho jít k sobě, tak bych mohl. To byla moje finta vždycky, kterou jsem používal. Teď už jsem dlouho nestříhal. Zkusím to tak. Kodor ho prej ukecal. Ty jo, vidíš to. No já ho neukecám. Já ho budu muset zabít. A třeba má dobrý věci, tak když ho zabiju. Zkusím ty luka šípy. Doufám, že mám nějaký dobrý šípy. To bych chtěl nějaký průbojný nebo něco. Lovecký luk už mám dobrý. Liška, že jo. Tohle tam pryč. Průbojný. Nevím, kolik tam bude. Tady jenom jeden průbojný mám. Šíp ranivej. Ranivej. Možná ranivej by ho mohl ranit. Tak připravím. Jo, jenže když se připravím luka šípy, tak už nemůžu mít louč. Nevidím nic. Tak. Potom budu mít smůlu. No. A tam ono tam nějaký světlo je. Zkusím mi takhle, jestli nenajdu nějakou zkratku, ne, ne. Jdu dál od ní. Zkusím jí, tak jsem šel. Já už se to připravil. Teď zájemně, fakt nic nevím, to ještě ne. No, tak se to přehodím až tam. Nevím, jak se ho dám šípama. Ale vím, že šípy vždycky ubírali hodně. No. Že nám bude stačit pár zásahů. Já to přeskakuju. Tak. Do hlavy. A něco jsem zasáhl, hlava to nebyla. Tyhle, kde seš? Tyhle. No, už se trefili. Málo prostoru tady. Ale ubírám. A nevidím tě. Já tě nevidím, šefe. Sakra, to je blbý. Pryč. Tyjo. Taky se trefí. Tyjo. Střílem na slepo, protože... Tyjo. Myslím si, že ho zabít půjde tímhle tím. Ale musím líp mířit a vidět, no. Je tam málo místa. A když půjdu někam mimo, tak neuvidím vůbec nic. Tam už se nesvítí, takže to musím zůstat v té místnosti. David se ptá, nemáš kam couvat, psal, no. Ale jako, myslím si, že ho dostanu tímhletím. Jestli budou dělat další díl, určitě, protože jak sami říkali, tak původně Kingdomka mělo být jakoby na nějaký části. A
pak se rozhodli to udělat celý s tím, že už dávno pokračovali dál. Takže oni už mají plán. Konec to vydali jako jednu hru, ale s tím, že mají spoustu, měli aspoň říkají nápadů, kterých se jim ani třeba nevešli. Chtěli psa a jiné věci. Takže si myslím, že bude určitě pokračování. Tak. Ten ranivý zkusím. A kolik ubírá ten ranivý? Sečné 115. Průbojný je nejlepší. Ale 115 je jako slušný. To je dost. Průbojný mám jenom jeden. A já myslím, že ho dostanu. Tak. Než vyhodně. Musím mít asi na tu stranu. Musíš mít lektvar síček, boj ve tmě na prd. No to nemám, samozřejmě. Se budu muset nějaký lektvary taky vyrobit. Nějaký lektvary mám a síček tam není. Se netrefil. Tady jsem blokovaný. You're dead. Tyjo. To je blbý. Come here, lily liver. Ono to na chvíli zastaví, ale jenom na málo. Protože je udejchaný z toho. Nic nedělá, neběhá nikam. Teď dostal krásný zásah do hlavy. Hele, už se bojí. Vyhrál jsi. Já tě zabiju, a to je seru. Musím se trefit. To já se netrefím ani. Já ho dorazím mečem. Tyhle, který jsem si teď vyhodil. Co možný. Kde mám ten meč? Tak si jim promluvím. Please, please. You can talk all you like, but not here and not to me. Já ho přinesu živý, možná, že to bude lepší. Zatkl jsem ho. Hotovo. Nechal jsem ho žít. Stejně asi neměl nic jiného. Master Feyfar is very keen to meet you. Doufám, že najdu ten svůj meč, co jsem si vyhodil. Teď budu úplně jinde, ne? To bych jo. Najdu si nějaký jiný. Thank you, Master Feyfar. It wasn't easy, I can tell you. I'll take some men and have a good look around there. And what should I do? You should get some rest and go to Rate. In the meantime, Sir Radzig will have this wretch questioned. Maybe he'll get something useful out of it. All right. I'll see you in Rate then. Takže se mám vrátit do Rata, tam bych mohl trénovat ten šerm aspoň. Vidíme, jestli to tam půjde. Teď tam mám najít toho Racka kobylu a říct mu. Jsem teda pěkně zraněný. Co budu muset uzdravit. Zkusím si aspoň to krvácení zastavit. Obvazem. To už jsem myslím
použil všechno a že mi to stačilo. A pro jistotu myslím si, že ještě nějaké obvazy mám na koni. Já se přesunu do inventáře. No, tak akorát mi to stačilo tam. Tak to by bylo. Jaké je to se zbraněma? Tesák, tak budu nosit tesák. Stejně ubíralo něco víc tam, v tom sečně. Možná na koni mám ještě něco, nemám. No, měšťanský tam a tam. A tady mám taky tesák, ale horší. Tak se opaky přesu. Jsem měl dva ty měšťanský. No. Tak teď by to chtělo zajít někam potom vyléčit ještě, vyspat a tak. Ale nekrvácím, tak zdraví mi bude postupně stoupat. Co se mi nelíbí? Mám něco kradeného? Někoho jsem zabil tady asi. A zkusím se z toho vykecat. Tak to nevím. On ani nechce, abych zaplatil. Ještě se zkusím vykecat. No tak. Použiju ještě. Tohle zkusím. Taky nic. Nic. Se nám to už pryč. Ale no tak. Mě ještě zabije nakonec. Jsem přijel ženskou možno. A tady je nějaký zloděj. Toho máte chytat. Jo. A ne mě. Nevím, jak se můžu cestovat, když mě takhle honil. A možná, že už jo, rychlý cestování. Jak jsem na tom nasycenost dobrý, zdraví 19. Tak se nám nevykrvácím po cestě, a neměl by. Pojedu do těch Rataj. Tady mám pokecat s Radskem Kobylou. Jo, jde to cestovat. A možná, že se mi zvedne i to zdraví, teď mám 19. No, časem by se mělo zvedat. To asi jenom při spánku, to se nezvedne při cestování. Tady píše David, že jsem měl vzít ten duelant. Že jsem mu měl to dodělat, veď asi. Připadám na cestu. Okay. Teď když jsem zraněný. A možná bychom si to mohli vzít ještě jednou a já bych ho zabil.
mě napadlo. On by mohl mít dobrý věci. Když to tam mám nahraný a viděli jsme, že se to dá. Co? Až takhle zraněný, já si myslím, že to stačily nějaký dvě střely do hlavy, mířený, a dostal bych ho. On se pak začne vzdávat. Tak to zkusíme. Protože asi z toho nic mít nebudu, když mu ho dám živýho. Možná by nebylo od věci si pozbírat jeho věci. Zkusím to. Takže uděláme ještě jeden boj. Víme, že už to jde. A já ho zkusím dostat. Akorát musím na druhou stranu. Skočíme. Tyjo, netrefil jsem se. Bring it on. Tak, kněme. Tak, bo jenom do ramene, ten naprv. Potřebuji do hlavy. Sakra. Není to tak lehký. Tam je blbý, že je tam málo místa. Nedá se tam moc uhybat. Raněvých šípů mám hodně. Se to přehodím a jdu na slepo. Tak. Už mám připravený luk. Já ho musím zabít. He got what he deserves. Well, never mind. Really? Could you? No. Tak jsem chtěl mít radost, že jsem se trefil. A netrefil. Sakra. Bring it on. Ty jo, já nejsem schopen zamířit. Got weak at the knees, have you? Enough, please, I yield. Hele, už se vzdává. Jo, a to by nebyly ani pořádně mířeny. Já nemůžu střelit totiž. To mi to nedovoluje zastřelit ho. Proto mi to nešlo. Tak zkusíme tím mečem nasadit, vyhodit luk, radši tohle. On se možná nedá zabít. No a já se zkusím to teď.
píchnout. Nejde. Fakt je to překřižený. A tak proto. Já jsem si říkal, lid, toto. Tak nic. Nejde zabít. No, tak dobrý, tak se vzdává. Já se to teda ještě než se vzdá, tak se to tady prošmejdím. Co bych aspoň mohl něco sebrat. Bedinka nebo tak. Už se sem pak vracet nebudu. To je asi nic není. Co myslel, že najdu něco pěkného tady. Ale je to lepší, že mě nezranil tolik. Já se teď můžu uzdravit. Myslím si možná, že trošku krvácím, ale možná ani ne. No, nekrvácím. No, mám tam jenom nějaké zranění, ale fakt mírný, tak to je paráda. Jsem dopadl líp než předtím. No, tady nic zajímavého fakt není. No, ta druhá taky se nedá otevřít. Tak nic, tak si jim pokecám teda znovu. Tak aspoň jsem to vyzkoušel. To bylo divný, že mi nešel tím šipem. No. Nedá se zabít. Let's go. Master Feyfar is very keen to meet you. Tady David píše, že ten meč, co jsem upustil, no on za zvotok dobrý nebyl. To je asi jeden měšťanský měl. No. Někdy je blbý, když člověk něco vyhodí a pak běží animačka a už je pak někde jinde. No. Tak to už potom o tu zbraň přijde. Teď už to mám. Teď už mám dva měšťanský. Stejně jsou ty zbraně napřed. Chtěl by to něco lepšího. Zkusím hledat ty poklady. Až vykecám se s Radskem Kobylou, tak budu hledat nějaké lepší zbraně, které by mohly být ukryté na těch místech, které mám označené na mapách jako poklady. Tak třeba najdu něco pěkného. Brnění nebo peníze třeba by to chtělo. Zdá se. Vykecám se s ním. Hned mě napadne. Tak. Zkusím ho zastrašit. Nevyšlo to. Já do vězení nejde. Kašlu na vás. Někdy příště. Teď se mi tam nechce. Čau. Já vím, že jsem tady minule dělal nějaký bordel a od té doby to takhle se mnou táhne, nemá mě tu nikdo rád. Nějak úplně přeskakoval. Ten kůj nechce, on je nějaký blbej. Splašený. A zkusím se ještě vykecat. Personally. Mám tajný úkol. Tak to taky nevyšlo. Většinou mi to vychází. Ale teďko mi to už vůbec nevychází. Jdu pryč. Utíkám, pak se zavolám koň. Tyva, oni mě ještě zabijou. Pojď, šedivko. Nemůžu moc rychle utíkat. Potom se zvedne a pustí mě. To je blbej kůň. Doufám, že za mnou nepůjdu ani do vody. Tady ale je ostrůvek a přestat se nevystanu. Zkusím takhle. Doufám, že nepůjdu až za mnou. Nechte mě bejt. Umíte plavat? Tejo, mě zabil už. Tak plavem, ne? A on je dopomín. Zkus to okecat ještě.
Is that the best you can do? That's a blbý. Teba, já budu muset jít do toho vězení, nakonec jsem mě zabil. No, tajný úkol nezabil. Teba, já se vzdám. Už jsem skoro mrtvý. Teba, už to nešlo. Tak ho budu asi vraždit po třetí v tomhle. Protože se to neuložilo. Tak třeba teď už to bude úplně bez ranění. Že střelím dvakrát do hlavy. Bude to super. A pak musím vzít rychle nohy na ramena. Už tam nebudu zůstávat. A nebo jít do vězení. Teda se to všechno odsedí. Takže si můžu prohodit na luk, ten kousek už dojdu po tmě. A uvidíme, jestli ho dostanu i do třetice. Zkusím zase něco jiného tam po kecu, ale neuspěju ani v jednom. Pracuji sám, s dovolením to odmítnu. Na tom už nesejde. To opravdu nepředpokládám. What would people say about me then? The noble Sir Ježek gave up without a fight to a low-born lad. Have you ever watched a man die? More times than I'd care to. Why? In the end, they all shit themselves and roll around in a puddle of their own blood. Peasant and nobleman alike. A nakonec co ještě překecáme. Today it won't be the nobleman. Jsem si, že bude boj, to víš, jo. Jo, šmejde. You're dead. You call that. Hele, už se vzdává jedným šípem. Byl rychlý. Si dám tu louč, protože není nic vidět. Tesák mistra Lovčího, to jsou ty moje. Tady louč mám. Teď. Aby. Tak to byl snad jenom jeden zásah tím šípem. Teď to vyšlo nějak dobře. Já to přeskočím, protože to už jsme viděli několikrát, jak jsme ho zatkli. Taky přeskakuju. A rovnou vezmu nohy na ramena. Nebudu se tam zdržovat. You stop right where you are. Surrender. You're under arrest for breaking. Otáčíme to, dokud ještě nejsi splašený, pak se splašíš a už nikam nejde. Tam ne, to bych byl. Tady to vezmám. S tou loučí tady.
Tady to normálně sekalo, minule jsem si říkal, jestli to je tím, že to ne to, nebo jak se vzdoroval ten kůň, ale ne. Ono to opravdu v tom místě. Budeme už rychle cestovat asi, tady už mě někdo honit nebo ne. A jdeme rovnou do těch Rataj. Toto hraju na Xbox One X. Takže cestujeme. Tak tady ještě jsem furt v boji. Musím jít dál. A teď už to přestalo hrát. Ještě furt tam jsou vidět ty mříže. Možná, že tím. Dokud to nezmizí. Tam je vězení poznačené. Zkusím to teď. Tady. Asi to půjde. A už to jde. Tak takový ukazatel, když vyjdu do nějaké oblasti, kde jsem něco spáchal, tak tam vidím hned, jestli po mně jdou nebo nejdou. Jestli si mám dát pozor na strážní. No jinak zdravím Retorda, přišel se také na nás kouká. TF Games. Kolik máme času? Ježiš, přepadení. Utyc, kašlem na to. Vyhnuli jsme se na přítele. Ještě aspoň, aby jsme pokecali s tím. A nějaký poklad ještě ne. A už je málo času. Tě. Jsem se zdržoval tam zbytečně. S Radskem Kobylou musíme pokecat. Musím mu předat toho ježka. No to už jsem jako jim předal, oni by tam měli odvíct nebo něco. Ale s tím Radskem musím mu říct, že jsem našel tu penězokazeckou dílnu. To je důležitý. Možná jsem vyhlával už s tou boj. No, docela. Ten inventář to můžu vzít. Ne, to takhle. To bylo, jestli tam chci něco hodit. A tam můžu dát nějaké léčivé lektvár a potom, když to sním, tak ten účinek se přenese na mě. No já bych chtěl na to Ačko. A no, tam musím mít do hradu, tam musím mít takhle. No bude tady. Na latrině těžko. Bude opatrovejš asi. Ten
to potom hradby. Tady to můžu zkusit. Pečinka. To nejde sebrat, to je škoda. A tady se hodujou pánové. Tak bude úplně asi dobré. To Ačko je sem pod ním někde. Já nad ním, ale on je pode mě. No, jdu dolů. Teď jsou ale strážný přece. Jsem asi ještě kousenec, jsem tam. A někde tady být musím. Kontrolu. Co tyhle dveře? Koušel jsem je. Je hodně těžký. Tam ne. Soukromý pozemek. Už je zavřeno všude. Možná, že je večer a on se šel někam lehnout. Ty jo. Že by byl tady někde? Na hradba. Nepochybuji. Já mám dole postel, tak se možná půjdu vyspat, protože v noci to opravdu nemá význam. Něco hledat. Nevidím nic. Tak jsem sešel. Na druhou stranu a stejně nic, tak... Býval vždycky dole někde. Tak já jsem ho přehl. Welcome, Henry. Vítám tě, Jindřichu. What the hell are you doing? A co tam jdu podívat taky s tebou? Hey, watch it! Fuck these things. Are you serious? Ale tam jsem chtěl jít. Jesus! Look where you're going! To je komnata, jo? No, já rád se tu nejde. Tady je tma. Tady bych mohl spát, tady myslím si, že spál. Tak tady se jdu spát, teda já. A myslím si, že to je Arackova louže. Jdu spát do rána, aspoň se to uloží. Snad to tam najdu. Je to nějaký divný. Na Ačku jsem byl. Takže se pak podívám ještě do úkolu. A budu to mít už konečně ale uložený, protože by se cokoliv stalo, tak bych zase začínal v tom dolu a zase bych bojoval s Jiškem. To už nechci. Tak aspoň nějaký pokrok, aby tam byl. Ve věži je prej. Tak tam půjdu.
úplně do ty věci jsem nešel, šel jsem jenom k hradbám, tak on je. Země se to uložilo, jsem tam neviděl nic. 10%. Neuložilo se to. Není to uloženo. Teď ho jsem potkal, konečně, čus, co jsi to na mě vyvalil, a ti něco musím říct, důležitýho. There's the man. Good work, Henry. Thank you, sir. I tell you to take a well-earned rest, but unfortunately I need one more thing from you. Whatever you command. Ježek refuses to talk to us. The stubborn bastard's asking to see you. Me? Indeed. Normally I'd send for Captain Burner to beat it out of him, but then I told myself that if he's so keen to speak to you... I'll try to get something out of him. Where is he? He's locked up in the tower. Bernard will give you the key. Very well, sir. What the hell are you doing? Takže to je splněný. Mám získat klíč od Ježkovice. Celý. Tak nejdřív musím jít samhle. Nejde rychle cestovat takhle. To budu mít blíž. V rámci Rataj. Šetřím si cestu přes barák. Se vrátím a už jenom kousek. Na to Bčko. Tak to ne. Asi ještě tudy. Vede to někam. Na půdu a on to hlídá. Tam něco je. On mě nechce pustit. Sem se musím dostat. Tady to bude. Hej! What the hell are you doing? To je zajímavý, to kolo. What? Hey, what the hell do you think you're doing? If you don't clear off quick, it'll be... Ježiš, to byl problém. Jsem sem asi chodil na mě.
těžký. CB je naproti až, na té druhé straně. Co jsi tady prošel? To musí být tady, jak jsou ty vlajky? No ne, to B se teď přesunulo. Už je zase někde jinde, on je mimo. Bude ten, co trénuje ten boj, ne? Jo, je to on. Možná, že mě bude trénovat už konečně. What happened to you? You look like you've been assaulted. Trénink tady. Pak zkusím. I need the key to Ježek's cell. So Radzik let him have his way in the end. He should let me beat some answers out of him. No wonder he doesn't want to talk to you. Just try not to mess it up. Here's that key. Thanks. Tak klid jsem dostal, tak je to dobrý. A co s tím tréninkem? O, už to tady mám na výběr. Takže už můžu mít cvičný boj, co předtím nešlo cvičné. Cvičný boj s tréninkou zbraní, no. I'd like to train a bit, just... Right. What weapon would you like to try? Got a bastard sword, a short sword, we can fight with bolts. Whatever you fancy. Mám potřebu. Dlouhé zkusit. I still don't feel entirely competent. Right, lad. Zkusím tu kombinaci, co jsem se naučil. Prava, prava. Sak. Sakra. Tak trénovat si jde, ale asi opravdu měl předtím tu přestávku. A nebo už končil, to už bylo jako hodně hodin. Tak jsem měl i kry. Jestli se vzhled zlepším, nevím. A trošku jo. A ta kombinace se mi asi nedaří vůbec. No mi to ukazuje. Mám budu, jak mi to ukazuje. Ej, teď jsi mi dal. Já zlepšil jsem bojová zdatnost. Potřebuji trošku odpočívat. Takhle.
A předpokládám, že když je to cvičné bylo, že mi radí v tom, jak mám ten ukazatel, jak mám víc ty rány, tak se snažím to tak nějak dodržovat. Teď jsem měl bodný dávat. A už to asi za chvíli ukončím, protože mi ubírá životy. Ale nezabije mě takhle, aspoň hned ten bot. Nevím, jestli můžu umřít u toho, spíš asi ne. A můžu se kdekoliv vzdát. Ještě bych měl natrénovat nějaký úhyby. Skoky, nebo co tam mám. Taky manévry kryt. Kombinovat to. Teď jsem udělal nějaký úhyb. Ty dřevěné klacky naštěstí moc neubírají, to už by bylo jinak dávno. Teď jsem měl sérii seků. Označeno. Teda bodný rány to. Seky jsou to. Jo. Se naučím ještě bojovat takhle. Teď bych potřeba odpočinout, ale... No, se lepším. Když to, ale musím to dělat správně. Když to nebudu dělat správně, tak se nezlepším asi to. Musím to, jak to ukazujou, a potom mi to napíše, co se zlepšil. Se mi vlívá krv do očí, jo. Se za chvíli ukončím. Mám asi rozbitý brnění prej. No, to je možné. Mě ho rozfláká. Tak ještě párkrát píchnu. Ještě jednou, ať mi to napíši, že jsem se vylepšil aspoň. Mám dobrý pocit. Zapíchneš ještě. Come on,
sečný. To možná ukazuje jenom ty moje tahy. Fajn, když pojedu takhle, jo, to ukazuje jenom... Když dávám sečně, jak to ukazuje sečně. Bodný. To ukazuje bodný. Tak zkusím doleva, doprava a ty bodný ještě. No. No, to jo. Kurva fix. Kurva fix. To jo. Já mi to vykryl. Jsem kombinoval hodně, no. Že by to chtělo vykrývat, no. Když zautočí, zautočí a budu vykrývat. Tak, to je vykrytí a potom zautočí. To bych měl trénovat. Mě nejde. Zautoč. Pojď. Teď. A píchnu to. Hele, dobrý. Získal jsem další perk v obraně. To je právě to vykrývání. To netrénuju moc. Já budu celý rozmácený. Nemůžu, no. Zdáme to. Máme hodin, přetahuji. Tak už to musím ukončit, soráč. Trénovali jsme dost. A dobrý, tak trénovat se s ním dá, budu muset občas také potrénovat. A teď se mám vrátit zpátky, klíč mám a jít k ty celé. Jo. Jak jsem na tom, nasycenost dobrý, zdravý, se mi zvedne časem. Že já dám rychlý cestování. Ještě dej v rozhovoru možnost naučit se pokročilou techniku. Aha. A mám rozbitý brnění, asi nejspíš. To bude chtít taky něco sehnat lepšího. Ustavu opravit. Jemu to Kodorovi na PlayStation 4 životy neubíralo. Tak to bude asi opravit tím, že jsem měl to brnění nějaký poškozený. Jsem říkal, že bych se potřeba asi možná i nasycenost, jo, už docela hlad mám. No ale já už jí své můžu, já už jsem jedl jednou z toho kotlíku. Nic. Jsem nějaký zraněný, já bych taky potřeboval. Spát a uložit, tak aspoň trošku toho zdraví, ať tam nemáme vidět tu krev, až budu kecat s tím. Ježkem. Hodiny je málo. A je tma, jak kdyby byl večer. Se mi zvedne trošku zdraví. Zvedne se mi. Nezvedne se. Zvedá, ale pomalinku teda. Je to ještě přetočit. To je blbý, to by mohli dát, že když si člověk rozmyslí, že bude spát díl. To nejde.
Pokud se to jednou nastaví. Tak já něco dojím ze svých zásob, ty zvednou taky nějaký zdraví. Stejně jsem hladnej. Já mám to uložený aspoň. Možná, že teď už půjde jíst toho kotlíku. No, mohla také zvedat. Nejde jíst. Sýr nezvedá zdraví. Mrkev malinko. Tání. Tam byl tak. Jsou lektvary, možná by tam mohli mít taky něco zajímavé. Co bys mi s vámi prodal? Heavens, lad. You're looking bright-eyed and bushy-tailed. Last time I saw you, I thought you were... Teď už vypadám prej dobře. Pořád mi není nejlíp, mu řekl. No není, jsem zraněný. Oh, get on with you. You have a good strong frame that can take a beat. Ohledně toho dluhu. Já mu dlužím 50. To ani nevím, že mu něco dlužím. Tak já mu to zaplatím. Here you are. Thank you. I'm glad to see you're a man of honor. Is there anything else I can do for you? On mě může trénovat v alchymii. Would you teach me more? Certainly. Tak mírně pokročím. Wouldn't you rather learn the basics first? Já nemám ani základ. Tak. Well. Základy ani neučím, to už musel umět asi. Co prodáváš? Hele, kniha o alchymii a naučím se všechno sám. A není drahá vůbec. Tak to vezmu. Koně a psi tě budou milovat. Mluvka. Se mohla taky šiknout. Zvedne výřečnost, dostanu se z nepříjemné situace. Se podívám, co já mám. Mám alkoholika akorát. Mluvku nebo neznámý milenec má. Možná to mluvku, někdy si to můžeš šiknout. Protijet, ten by se šikl, že něco otráví, je to drahý. Není to, má dobrý ceny. Nemá nějaký předražení. Pelinkovice zvyšuje bojovou sílu. Tady jsou recepty. A ty jsou ale drahý. Recepty má drahý. Síček. Kdybych věděl, jak se vyrábí, bych se udělal sám. A nemusel bych tu louč. Recept na síčka, to je drahý, kdy to stojí. Skoro 800. Živá voda.
Ale tohle by mě uzdravilo. Živá voda, ale drahá. Nic, vezmu jenom to, co mám. Asi ti nic neprodám, protože nic cenýho, co by si chtěl tak dělat. Budeme smlouvat. Let's have a word about the price. All right. So? A řekl to dost nešťastně teda. Smlouvat se moc nechce. Už byl taky nějaký smutný. Oh, tak 130. What about this? Well, a little more and we'll call it a deal. A to už snad vyjde. Jo, vyšlo. Kodor píše, že v úterý vychází Far Cry nový, jestli ho budu taky streamovat. No, až se ke mně dostane, tak určitě. Kupovat se ho teda nebudu, ale myslím si, že dřív nebo později bude. A se nebude jen z prvních, který to bude streamovat, ale jen co se mi dostane do ruky, tak budu. A já bych, tady někde bych měl být von vězněný, no mapu, tady někde bude zamčený. To je tady. Bude asi v tom baráku. Tady? Ne. Musí nějaká celá nebo něco. Blbě hledá. Tady není toto. Nahoře to mám. Tady. Hey, look out! Folk these days. No, ne. Tam to nejde. Kam zavřeli toho Ježka? Je písař. Tady? Ne. Mám si jít někam jinam hrát. Vázem. A nejsem tam úplně přesně. Vyslechni Ježka z Romova. Klíč jsem dostal. Jde mě nabídlo. Klíč už mám. To nebude tak. Air! Mě se budou chytat.
committed a violation. You're under arrest. Jsem lezl někam, kam jsem neměl. Teď půjdu ještě víc zraněný, než jsem byl. Who the hell do you think you are? Jsem ve službě. Selhal to. 15, tak to zaplatím. To je směšný. Tak kde by ještě mohl být? Tady je hnízdo. Někde. Tady vůbec je. Tady je. Tam je nějaký lovecký třeba. Doufám, že tam něco bude. Peníze. Jeden peníz. To jsem si pomohl. A co v těchhle dveřích? Ratejský fará. Já se jsem na soukromém pozemku. Jsem to zase budu platit, nebo co? Ty vole, jak to tam mám? Nemůžu být ten ježi. Podle mě bude nahoře někde, tady v tom baráku. Není nic vidět zase. Jak jsi byl dole, je ve sklepě. On zavřel někam do sklepa. Tohle vede nahoru. Co se nedostanu, tak já půjdu zase nahoru a potom někam do sklepa, jo. Ty jo. Tady ještě jsou takhle. Hele, teď dolů, tady bude. No jo. Odemknu. Tak se máš. Finally, I've had quite a wait. Why do you want to talk to me of all people? You brought me here. You should consider it an honor. If hanging around in a damp dungeon with a condemned man is your idea of honor, you're not seeing the bright side. You can be the one who uncovers a conspiracy against the king for your master. You don't get an opportunity like that every day. It did cross my mind though that it might be nice to get some assurances for my cooperation. After all, I'm the one the Margrave unjustly declared the scourge of the land and expelled from Moravia. They even pulled my beautiful castle down. It was the necessity of making a living that forced me to take some liberties. Možná má pravdu, ale k věci. I suppose there's some truth in that. I may speak with Sir Radzig and he might pardon you, but not unless you start talking. Very well, ask me anything you want. I won't be obstructive. What I want to know most of all is who's behind it. Who were you making those forgeries for? Do you think I couldn't have handled it all myself? I'm not trying to insult you. It's just not a job one man could do alone. All right. The way it began was I was short of coin, as usual.
So I let those crimps in Sassau recruit me. Recruit you into what? I didn't inquire too much. In this business, you don't ask too many questions. But when they found out I wasn't just anybody, they put me in charge of the counterfeiting. A foreigner by the name of Eric gave me instructions. But for sure, he isn't the chief. And there's someone highly placed at the monastery who's mixed up in it too. But I don't know who. Oh, Eric. This Eric, you reckon he's not the one in charge? He puts on airs, but he's just a naive young pup. And he's always going on about his lord, though he never mentioned him by name. Where can I find this Eric? You must have had some meeting place. He used to come to the workshop unannounced. And after what's happened, I doubt he'll be showing his face there again. Can you tell me about him? I've no idea who he is, only that he's no small fry. After all, he handles the exchange of the forgeries in Passau. I see. Is there anything else at all you can tell me about him? No, he was supposed to supply me with materials too, but he backed out. Eric said he probably got cold feet. How did you come to hear of all this business? I met some old friends in Kolin a few months ago, and they said they were heading for Sassau, that armed men were being recruited, and they'll hire anyone. Old friends? Who were they? Just a couple of brigands. We used to ambush the Margrave's messengers in Moravia together. Nice friends you keep. I was in dispute with the Margrave. A man in my position finds himself mixed up with all sorts. And then what? Rapota and I had been living off stale crusts for a month, so I wasn't going to turn down the chance of work, honest or otherwise. We rode to Sassau and met with the recruiters. It didn't take long to realize I was a nobleman fallen on hard times, not some common peasant. Can you get to the point? Well, they introduced me to this Eric, and he told me what was here. They set up the workshop, got the men, the supplies, everything. Chcę zeptam się na werbirze wsadzali. Crimps. You're telling me this Eric is recruiting armed men in Sassau? Well, it seems so. I was giving the recruiters some of the coins to do it. The fake ones, of course. Where can I find the recruiting gun? That's tricky. It was my friends who led me to them. We met with them in the woods next to Sassau. It's about who you know, as always. You said you gave them money. Where was that? They'd ride to the mine gallery to see me. I don't suppose you'd find them there now. If you say so. Tak to by mogło stać się. That'll do me for the moment. Will you put in a word for me with Sir Radzig? I'll swear allegiance to him if he'll have me. I'm sick of being a renegade. Może to skusić. I can try, but I can't promise you anything. Takže to jsem s ním pokecal a já si jdu lehnout a uložím to. Protože už mám hodně hodin a streamuji už 3 hodiny a mám za chvíli další ten pořad. Takže si to takhle a zbytek si potom doležím ještě před dalším streamem, až potom bude za týden, tak se vyléčím a budu pokračovat. A hledání pokladů jsem bohužel nestihl. Takže to bude příště, jo? Takže budu hledat ty poklady, protože potřebuji se vylepšit a mám jako hodně tam nedostatky, no. Potřebuji lepší brnění a lepší zbraň. Jsem se trošku naučil bojovat, tak to budu ještě dolepšovat. Že když si to teď zkontroluji, tak bych měl mít nahrávku, mám ji tam, tak je to super. Takže já vám díky, že jste sledovali a příště budu pokračovat jak hlavní příběh vedlejší a bude hledání pokladu konečně. Mějte se krásně, přeju vám zbytek hezký neděle a kdo chce, tak ať se pak přijde podívat na můj další program, který bude asi za půl hodiny. Zdař a pař.